tu se slovní zásobou pro třetí ročník, pro třídu 3A a pro třídu 3B. Protože mi přišlo celkem možná trošku pro vás nudný jenom koukat do učebnice a učit se všechno jenom z učebnice a opakovat, tak mi napadlo, že vám nahraju tohle krátké video, kde se spolu projdeme slovní zásobu, kterou už jsme společně od září zvládli se naučit. Já vám vždycky ukážu kartičku, nechám vám chviličku, abyste si to rozmysleli a vy si doma správně pro sebe řeknete slovíčko. Potom já vám řeknu správnou odpověď. A určitě není problém, když si video budete chtít třeba pauznout a pořádně si to slovíčko promyslet. Novinkou v našem ročníku ve třetím je už to, že se už pomaličku začínáme učit, jak se to píše. Víte, že jsem na vás ještě hodně mírná, že to teprve se učíme, že to zkoušíme, ale když to říkáte, to super, ale zkuste si klidně vzít k ruce papír a klidně si zkuste to i napsat. To znamená, ukážu kartičku, můžete si pauznout a promyslet, zapsat, zase pustíte video a zkontrolujete, jestli to máte dobře. Are you ready? Yes, I am ready. Let's go. First, wild animals. Mám tady připravené flashcards, které už znáte, a začneme wild animals, divokými zvířátky. Ready? Let's go. What animal is this? Ukážu, pokud chcete, pauzněte si, napište vedle na papír nebo do sešitu a odpauzujte, až budete ready. It's crocodile. Crocodile. What animal is this? It's an elephant. Elephant. Next one. This is... It's a monkey. Monkey. What animal is this one? Wild animal. It's a tiger. Tiger. This is a hippo. A hippo. This one is a giraffe. Giraffe. This one, this is a snake, a snake. Potom víte, že následovaly části těla, některé jsou stejná pro zvířátka i pro lidi, některá máme specificky pro zvířátka, jako je například tato část. What part of the body is this? It's a tail. Tail. This is a tail. Cat's tail, probably. Potom tam máme hands. Hands. Máme dvě hands. Pokud bychom měli jenom jednu, hand. Pokud máme dvě, což my máme, hands. I have two hands. But cat has four legs. Pozor. Lidé mají ruce, ale kočky mají nohy. Kočky, nohy. Kočky. Nemají ruce, mají nohy. Tak. Chodidla. Jak to bylo s chodidlama? Jak pak se řeknou? Feet. Chodidla jsou feet, to je to od kotníku dolů, jo? Feet. Pozor, teďka celé paže. Nejenom to roztřepení s prstama, ale celá paže. Máme tu dvě, takže arms. Arms. Jedna by byla arm, dvě jsou arms. Co nohy? Jak pak se řeknou nohy?
jedna leg, but two legs. Perfect. No a potom následovalo clothes. To už jsem tam nebyla, byla jsem nemocná, ale probírali jste to s vaší třídní paní učitelkou a tím pádem to normálně budeme probírat i dál a budeme s tím dál pracovat. So, clothes. What's this? This is a jacket. A jacket. Shoes. Shoes. A skirt. This is a skirt. Socks. Socks. Trousers. Trousers. And the last picture is T-shirt. T-shirt. Tak. Takhle jsme se to hezky projeli. Jak už jsem říkala, můžete se za každým slovíčkem pauznout, říct, say it and write it. And then check with the video. Napsat, říct, zkontrolovat, odpauznout, jedeme dál. Ano, není problém. Kdyby cokoliv, můžete se na mě obrátit skrz bakaláře nebo skrz e-mail, jak už jsme si říkali. So, have a nice day. Bye bye.